padá do propasti. Cítí pomalu poslední slza, její radost ze života zahalila mlha. Dcera milovaná se jí vytratila. Přerušené pouto nenahradí žádné prachy. Ona se rozhodla skočit do macochy. K tomu jí dohnala bolest, když nemohla další smysl žití nalézt. Žádná útěcha nepomohla. Každou sekundu na ní myslela. Zbyla jí jediná touha, a to touha po smrti. Chtěla se s ní znovu setkat hned, ale rok trval jak století. Deprese vraha stvořila několika rodinám prokletí. Proč je musel ten člověk na věky ranit a zda tomu šlo nějak zabránit? Otázky, které budou navždy bez odpovědí. Všichni jsou prý bezchybní. Psychiatr, ministr, policisté lítost projevili a poté se navzájem pochválili. Deprese vraha stvořila několika rodinám prokletí. Proč je musel ten člověk na věky ranit a zda tomu šlo nějak zabránit? Otázky, které budou navždy bez odpovědí. Všichni jsou prý bezchybní. Psychiatr, ministr, policisté lítost projevili a poté se navzájem